My jsme iniciativa studentů a studentek středních škol a organizujeme páteční stávky za klima, kdy na protest proti tomu, že politici neřeší klimatickou krizi, vlastně odmítáme chodit do školy, protože dokud politici odmítají dělat to, co se od nich čeká, a to je řešit vážný problémy, jako je klimatická krize, tak my odmítáme dělat částečně to, co se čeká od nás, a to je to chození do školy. Ten úplně první plán byl, že jako neoznámíme stávku, ale že nejdřív vydáme nějaké prohlášení, pod který se budou moct středoškoláci podepisovat a v nějaké reakci na to se rozhodneme, jestli budeme stávkovat nebo ne. Já jsem neznala vlastně vůbec nikoho, jenom šla jsem na první schůzku s tím, že jsem si chtěla namalovat transparent a nějak jsem se zapovídala a teďka sedím tady. A pak jsme rostli a bylo nás třeba 20 a pak jsme zveřejnili to první prohlášení a začali jsme dělat otevřené schůzky, začali jsme mít nějaký první mediální výstupy a začali se k nám přidávat další lidi. Třeba ty, kteří tady sedějí. No. A myslím, že potom to začalo pomalu růst hodně i v krajích, že postupně to byly jenom větší města a potom se přidály menší města a v těch krajích se lidi mezi sebou domlouvali a reálně myslím, že těch měst furt přibývá a ještě přibývat bude. Ale základ si pamatuju. Naše hnutí je striktně nehierarchický a jsme dost otevřený, takže nikdo nemá rozhodovací slovo a snažíme se nějakým způsobem rozhodovat konsenzem a shodou všech. Vlastně akorát máme pár lidí, co se jako věnují tomu, aby jim teda jako třeba pomohli vysvětlit, jak ty komunikační kanály fungují, nebo jakým způsobem se rozhodujeme právě ty naše znaky, co používáme, jak fungují, ale jako nemáme žádný vedení, který by to jako schvalovalo, ty sem můžeš, ty sem nemůžeš. 3000 máme 40 rozdaných. Ale ne, docela se to rozneslo. Jo, super. Jako, mě teda fakt potěšili, dokonce tam je i plagátek normálně v trafice na dveřích. Myslím si, že pro spoustu lidí právě je to takový jako první krok k tomu, že zjistí, co teda jako doopravdy jsou schopní, jako třeba organizovat. Jako i pro mě je to vlastně úplně první zkušenost s nějakým aktivismem v tomhle měřítku. A musím říct, že zatím mě toho naučilo jako vlastně doopravdy hodně a myslím si, že to využiju jako v životě vlastně víc, vlastně skoro než cokoliv jinýho. No. Není to trošku voser se tady v 16 nebo 17 prostě zabývat takovýhlema věcma, když byste mohli dělat něco zábavnějšího? Yeah. Ale pro mě je asi větší voser ležet kvůli tomu v depresích v posteli a jako být z toho nešťastná. Právě v tomhle vidím jako velkou sílu nebo velkou právě šanci pro spoustu těchto lidí, že tady mají jako konkrétní způsob, jak se zapojit do nějakého hledání řešení nebo vlastně jak se angažovat. A myslím si, že pro spoustu lidí je to opravdu jako úplně zásadní krok. Já jsem měl takovou situaci, kdy jsem vlastně před první stávkou přinesl do školy hromadu letáčků, že je roznesu po třídách a nechal jsem právě letáčky v jedné třídě a o přestávce za mnou přišel učitel na jeden předmět a vytahal mě za ucho jakoby, a ukazoval mi ten letáček, jako co to má znamenat právě. A říkal, že ať je to jakkoliv dobrý a pro dobrou věc, takže že je dobrý, že to odchytil on a ne pan ředitel, že jinak bych z toho měl nejspíše problémy, takže že můžu být rád za to, že mi vytáhl za ucho jenom. Slyšel jsem právě od kamarádky, co je na nějaký střední zaměření na hudbu právě a tam jim bylo, že jakoby řekli, že jim budou dávat kázeňský postihy jako už nějaký vyšší, když právě budou chodit na ty stávky.
Já myslím, že to je opravdu škola od školy a učitel od učitele, no, jako, že to třeba může klidně schválit ředitel, pak to nemusí schválit třídník, který zařizuje absenci. Akorát vás tady dneska se budu otravovat tím, že se budu nahlas opakovat literaturu. Já dělám příští středu souborný zkoušky, no, takže to nejsou jako klasické známky, to je něco jako ve stylu maturity. Kdyby se někdo chtěl ulít ze školy, tak se rozhodně najde nějaký jiný způsob, kterým se ulejt a nejde na stávku. A aspoň my organizátoři, a teďka nás je po celé republice už přes 100, tak my tomu věnujeme strašně moc času i po škole. My přijdeme ze školy a jako obepisujeme jako lidi, odpovídáme na e-maily. Prostě je si zatím strašně moc práce, kterou jakože ostatní lidi nevidí. Takže když nám tohle lidi říkají, tak já to prostě ignoruju, protože to není pravda. Po 2 měsících příprav, až jsem jako řekl mámě, že teda jako dělám stávky za klima, a to je, i když jako to okolí na to zareaguje jako dobře, tak stejně je to jako nějaký strach a to je vlastně jako všechno je to překonávání nějaký jako naší komfortní zóny a co, tak jako člověk dostane třídní důtku, ale na mrtvý planetě. Není škola. Na mrtvý planetě prostě tu třídní důtku jako nikdo řešit jako nebude. Moje rodiče mě třeba podporují. Můj táta se mnou byl teďka v neděli na rodičovské demonstraci, ale byl to takový hezký moment, že jsem věděla, že i ty rodiče jsou schopní do toho jít taky. Můj táta si vytiskl fotky ze stávky a přilepil si je na lednici. To mě jako potěšilo, jinak je ohledně toho takový obezřetný, ale tohle bylo takový hezký, když jsem přijela domů. Nějaký rodiče zakazují dětem jít na stávku, ale řekla bych, že půlka z těch dětí na tu stávku stejně půjde. Buď ty rodiče potom třeba, co dítě půjde na tu stávku, nebo ten student na tu stávku, tak mu tu omluvenku napíšou, ale může se prostě stát to, že mu tu omluvenku nenačítou a prostě z toho jsou jako v různých školách můžou být jako závažný problémy. Mně to nebylo moc příjemný, ale asi bych to považovala za pozitivní, když jsem přišla do kanceláře ředitele školy a oni si tam pouštěli nebo četli nějaký můj rozhovor a chválili mě a to bylo asi poprvé za posledních 5 let, co mě v té škole za něco pochválili, takže to byl takový dobrý pocit. Já si myslím, že novináři to brali jako spíše takovou tu senzaci, jako děti jsou v ulicích, nejsou ve škole, lidi na tohle budou reagovat, ať už je to negativním nebo pozitivním způsobem. Často mi připadalo, že se novináři nás ptali na otázky jenom proto, že jsme jako děti a jsme mladí a ty otázky často byly cílené k tomu, aby nás nějak jako napálili nebo nachytali. Že nám jako položí nějakou strašně složitou a komplexní otázku, na kterou prostě mladý dítě, pokud se o to fakt jako hodně nezajímá a nevěnuje tomu všechen svůj čas, tak prostě na to odpověď mít nebude. Mně přijde, že český média dlouhodobě selhávají v nějakým nastolování společenských témat, které jsou třeba důležitý. A v otázce změn klimatu selhává ještě mnohem víc, protože když porovnáme to, jak změny klimatu ohrožují nás, i Českou republiku, a to, jak o tom média píšou, a pak se podíváme na to, jak moc psali o migrační krizi, kdy do Česka přišlo tak jako 50 uprchlíků a to bylo všechno, tak tam jsou jako úplně jiná jako míra té mediální pozornosti a úplně jiná míra toho, jak se o tom píše, a musíme na tom pracovat my a dostávat to do toho veřejného prostoru. Žijeme ve světě, kde peníze znamenají všechno. Mít peníze v dnešním světě znamená mít i moc. Ti, kteří vydělali a vydělávají na ničení planety, dělají všechno proto, aby nepřišli o své zisky. Ale mají proti sobě nás, kterým je budoucnost natolik drahá, než aby si ji nechali vytěžit a spálit. Nás, kteří jsme připraveni změnit všechno, protože budoucnost bude jiná nebo nebude žádná.
bylo takový příjemný překvapení, když člověk otevřel ten celostátní Facebook a čekala tam na něj zpráva: vy ubožáci, jděte do prdele. 5 teček. Místo, aby se ty děti něco ve škole naučili a v budoucnu možná vymysleli způsob, jak těmto nežádoucím klimatickým vlivům zabránili, tak je učíte akorát tak flákání se na zbytečný demonstraci. Schořte. 5 vykřičníků. Měla jsem mu odepsat, že jestli se nespraví klima, tak schoří taky, ať chce nebo ne. Jo, Marek mu odepsal, my už v prdeli jsme a vy s námi, což zase jako nevylučuje, že od toho člověka může se cítit tak jako zúčastněný a jako pohromadě s náma. Všichni jsme v tom spolu, v té prdeli, což mi přišlo takový jako hezký. Máme čas Situaci, kde jsme vážit nejvíc. Za 5 minut 12. Jsem ráda, že jste tady. Znečištění není sranda. Snad až se poslední řeka znečistí, tak každý z nás zjistí, že se peníze nedají žrát. I na těch facebookových stránkách nám docela pravidelně přicházejí zprávy typu no a jaký teda ty konkrétní řešení navrhujete prostě, vymyslete to teda, jak je to reálný udělat, jako když si tady dovolujete stávkovat. Pétě Jelínková, když mluvila na první stávce, tak tu otázku skvěle otočila a zeptala se, proč chodí ministr Brabec na ministerstvo životního prostředí, když nemá řešení. My to řešení nemáme, ale můžete jít za vědcema, kteří to řešení znají a poradit se s nima a nechtít to od 15letých až 18letých dětí. Kdo chce psa býti, hůl si vždy najde a naši nepřátelé nebo naši odpůrci si ty hole hledají, protože si nedokážou přiznat tu pravdu a to, že se lhali. Nechtěla jsem nikdy být politik nebo vědec. Od malička jsem chtěla být designérka nebo architektka a nebo jsem chtěla vždycky studovat FAMu nebo dělat něco s uměním a teďka jak se hodně pohybuju v té politice, teď cítíme takový trochu tlak, jako že bych do té politiky měla jít a že kvůli tomu docela dávám stranou to, co mě opravdu baví a to, co bych doopravdy chtěla dělat. A jako na jednu stranu mi to přijde jako, že je dobré, že mám takovéhle příležitosti a na druhou stranu mi to přijde takový dost skličující, že cítíme takovej nátlak, že nemám moc na výběr. Z toho důvodu, že už chceme aby ty politici poslouchali ty věci, tak už vlastně tlačíme na ně celou dobu, takže podle mě tímto politický tématem je, ale jako nějak zatím nevidím, že by se to nějak aktivně víc řešilo. No. Vy se spolu bavíte o politice? Docela vyčerpávajícím způsobem bych řekla. tak jako skoro všechno je politický, že jo. V Česku je jako ta v uvozovkách levice prostě prezentovaná ČSSD, která prolomila limity těžby na Bílině a jako ta pravice prostě ODS, která změny klimatu popírá. Tak, jako zaznamenala jsem to na spoustu jako sociálních sítí různých politiků, že jako nám vyjádřili podporu a tak. Nevím, do jaký míry je to z jejich strany jako reklama nebo snaha jako nabrat si nějaký hlasy a do jaký míry je to jako upřímný. Pro nás není ta velká podpora to, že si udělají na Facebooku status, podporujeme stávku za klima, ale to, že prostě ve své práci reálně budou dělat kroky k tomu, aby se to klima zlepšovalo a aby se začaly zavádět nějaké opatření, co ten stav prostě budou měnit. Jako nám doopravdy nejde o facebookový statusy a příspěvky na Instagramu. Jako. To je ta fotka z Benátek, když tam byly velký záplavy, kde jdou ty lidi z těch jako obchodáků s těma nákupníma taškama, že jo. Slavoj Žižek to tehdy komentoval, že pro lidi je reálnější představit si konec světa než konec kapitalismu. I miss my empty life. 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 I miss my empty life.
spousta lidí vždycky, když se nás na něco ptá, tak první, čím vlastně začínají, jestli jako my žijeme udržitelně vůbec, jako my třeba středoškoláci to stávkujeme, nebo jako lidi, co se zajímají o životní prostředí. A přikládají vlastně v rámci té klimatické změny tomu strašně jako význam, jestli to jako prostě všichni děláme, aby to vlastně bychom měli vůbec právo jako mluvit do té klimatické změny. Já nemám ráda, když se našemu hnutí, jako, nebo když se na tohle vztahuje jako takovej přístup, jako že je to mezigenerační boj nebo nějaký problém mladý versus starý. Jako to si fakt myslím, že tak není. Myslím že každá generace v tomhle jako někam pokročí nebo něco se jí nepovede a každá prostě vychází z jiného prostředí a má jiné možnosti. A myslím si, že fakt bychom z toho neměli dělat jako jo, vy starý jste nám to tady zničili, my mladí to tady napravíme, ale jako hledat nějaký jako společný řešení, protože i naše generace má určitě spoustu věcí, které nedělá správně a ve kterých se musí zlepšovat. My žijeme v situaci, kde už jako nestačí jenom to, že já sám za sebe budu žít udržitelně. Jako za prvý, protože je to v něčem těžký a pro spoustu lidí je to jako nedostupný. Ať už třeba drahý, nebo prostě složitý, nemají na to čas, prostě nemají na to energii, jako když prostě dělám furt 12, mám rodinu, kterou musím uživit, tak a navíc je to, ten ekologický způsob života není doopravdy dostupný pro každýho, tak jasně, že se ty lidi potom nechovají ekologicky. Jasně, že malí zemědělci nebudou prostě nestříkat pole, protože se jim to prostě nevyplatí. A právě tady v tomhle momentě je potřeba doopravdy a nemáme jinou možnost, než tlačit na ty systémové změny, které budou umožňovat ten ekologický život a budou ho umožňovat všem. Omladina do ulic, aby v zimě nebyl hejt. Uhlí patří podzem, uhlí patří podzem. Je čas jednat, je čas jednat, je čas jednat. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now. What do we want? Klima místo zisku, klima místo zisku. Prachy nejsou všechno, prachy nejsou všechno, prachy nejsou všechno. You cannot eat money, oh no.